Takže čau lidi, nás u dnešního videa. Dneska to bude Interrande. Jak už všichni víte, všetci youtubeři to už natáčeli. Já jsem to nenatáčel, tak se na to vrhnem. Tak jo, jdem tohle. No, Interrande, ale jak to dá? Baví tě to vůbec? Jo. Stejný triky, stejný fóry. Jo, baví. Víš, proč bych se neobětoval? Ha, chápu, máš to těžký. Co budeš pít? Kolu. Ty končíš s chlastem? Jo. Tak ženskou nejlíp zbalíš střízlivej, hlavně opilou. On se to ani Která to bude nenapil. dneska? Tady to píšu. No, který se dneska najdu? Fešná teta. Nic moc. Tak třeba ti vydrží díl než týden. Nezlobil snad bych je. se. Ahoj. Ahoj. No, Všimla jsi, že jsi tu jediná, kdo se usmívá? Jo, přesně tohle myslím. a co čekáš, že se teďka stane? No teď se budeme bavit. Tak jo, No pojď, dáme si něco. rande v klubu, pití, tancování a tak? Jasně, já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Hele, já jsem Petr. Dana. Co si dáte? Hrdličky. Na co máš chuť? Já. Tak já vím, co si dám. Juice. Juice a tonik. Dám ti do toho vodku, aby ti to s ním líp utíkalo. Ne, dík, není to zas tak hrozný. A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. Tady to máte, děcka. Pojď si sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchodky. Ne, já nejsem ten, co by Ne, se... ty ne, ty máš čistý úmysly. Na koni, v bílém, syn krále. Princ? Prosím mě, pojď si sednout, ať můžu dopít ten juice. To jsou blbý písničky v tom. Hele, budeme to muset trochu ulít. No, proč? Tak co tam máš dál? Povídání o rodičích, muchlování na kanapy. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. No, přesně Jsem tak, novinářka abys na mohli jít Paulínu. na ten Povídám to stranu. mě, že můžu dělat, co chci, kdy chci. Ale já vlastně pracuji. Vypusínku, dej mi To to. máš jako ve vztahu. Proto vlastně taky pracuješ pořád. A nejenom od 8 do 5. No a co? A nestěžuju si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak toho cíle dosáhnou, protože jsou odolnější vůči negativním vlivům a tak se jim to povede. No co? To je moje věc. Takže novinářka. O čem tak píšeš? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. O čem myslíš, že mluví? Ti dva. Hej, knedlíku, v tom tričku vypadáš tlustá. Ale v pohodě, zahodím ho tamhle. A máš nějakou to? Mladou? Nějakou? Jo? Ne. To jsem to správná pro tebe, hele. Klídek. To je ne, zasraná hudba. To je normální ta hudba. Dívej. Teďka přijde ta zasraná kurva. Co je? No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? To je ale hloupá otázka. Hele, buď řeknu, že nějakou mám a ty odejdeš, nebo řeknu, že žádnou nemám a budu vypadat jak nějaký chudáček. Tak radši vyber ty. Promiň, musím. To je ta kurva, dívej. Mocík, Co to děláš, ty krávo? Když jsme se rozišli. No a co? Myslíš, že se hněvám? Já hněvám. Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Ale já ne, ty Teda, krávo. ak si konečně prestal hledat tu svoju Já už ji hledám, dále, já. Můžeme zaspomínat na staré časy, Ne, čo? díky, nechci. Alebo bude ti vadit, keď to chvíli zostanem? Ne. Ano, bude. Ale keby som ti povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys ma opravil, že hej? Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Jo, děláš, nic k tobě necítím.
kráva jedna. Nebudem tancovat? No jasně. Bude tancovat, borci. A pak ukážu ty moje salty. A tyhle ti už všude hovna. To je zasraná hudba. Je to šik. Sorry, vole! To je rychlý tlačítko, jak to mám dělat, vole. Ale posraný jak pes. Můj ten hnus. Pojď ven. Tak jo, Tak jo? tak já jdu pro věci. Tak fajn. Víno. A narazila kosa na kámen. Ještě jsem neskončil. Tak při nejhorším to přijď zapít. Tak můžeme jít. Ano, můžem. Bacha, ať nespadeš tu obrubníka do keře. To je nebezpečný. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mě tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Já taky ne. Tohle? To by se to nelíbí, ty krávo. Ze 1754. Úplně se bojím se ptat, co bude dál. Tak naštěstí v hledání. Ty něco hledáš? Možná už ne. To je špatný, Neblbni, ty jsi to posral. pojede mi autobus. Proč, vole? Co jsem udělal špatnýho? Nechoď ještě. Ráno mám uzávěrku. No tak to můžeš napsat u Ale mě. tohle by nefungovalo. Ale To můžeš říct. Já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící kliše. No tak ale to já nejsem, to Tak přece... proč to děláš, když tomu protože nevíš? je to baví. Ale, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Ne, já tě chci doprovodit. Doprovodím tě. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. No, super, dík. Se blížíme k cíli. Tak kam? Ty. Já si to vykoupu. Určitě. Čem teda píšeš ten článek? O, čau, vole. Kdo to je? Kámoš, vole. To je Filda ze základky. Známe se léta. Zdarec. A kdo je tohle? Dana, tohle je Filip. Musíš být výjimečná, obvykle si jména nepamatuje. A co vy dva spolu máte? Zatím nic. Nic, ale je to na dobré cestě. Držte huby. Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky. A tebe taky. Tak pojď. Bacha je na Teď mi pověs droga. něco o tom článku. To je složitý. V pohodě, mám čas. Bacha, to je strašný. To je nebezpečný, je tohle normální? Za pajsku. Bacha, jak to nespadneš. Pěkný Porsche. Jo, Obalení. téma čísla nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klobouku. Já jsem to hrál předtím. Ale tam si byl teda Jasně. fakt hrozný. Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Třeba takováhle.
Neboj, přesně tomuhle se vyhnem. Kolik je vůbec hodin? Za 10 půlnoc, v kolik ti to jde? V celou. Dohaj, že jsem něco dělat špatného. To nestíhnem. Dohaj, no. Máš pokutu, 5 kilo. Kudy? Doleva. Je stejná cesta. Jsme tu z druhé strany. Dá se to nějak obejít? Jo, ale my to přelezem. Tak, Ty vole, já jsem to nestihl. Ty vole. Ne kurva jedno. Mohl aspoň na mě počkat. Schválně kolik procent? Co? Co toto? Schválně vzpomněl na toho Petr. Pavel Hýďa. Pavel. Ty vole, ten je na drogách. To je on. Ne, jako fakt. Ej, tohle je on. Nevím, jestli to je on. Takže lidi, jestli se vám tenhle let's play malej líbil, zanechte lajčík. Jestli se vám nelíbí, tak jste kokotky. A když tam bude odběr, tak budu moc rád a natočím další let's playe. A další. Klidně i tohle Call of Duty Black Ops. Jestli mě to ujede. Jestli se vám tenhle let's play líbil, zanechte lajčík, já už jsem to mlel, tak zatím čau lidi.